Investice s váma budu řešit, když mi dokážete, že porážíte index S&P 500. Může se to zdát jako rozumná myšlenka, ale ve skutečnosti není. Protože index S&P 500 je zaprvé koncentrovaný do Severní Ameriky a dneska je poměrně i koncentrovaný do technologií. Ale to nejdůležitější, na čím bych se měl zamyslet, je, jestli by mým benchmarkem měl být 100% akciový index, jaké jsou mé cíle, jestli mám jako neomezený investiční horizont, což většina z nás na rovinu nemá, anebo jestli je pro ně důležité, aby ty peníze nějakou dobu vydělávali, ale poté hlavně udrželi hodnotu a vyhli se nějakým zbytečným propadům, abych minimalizoval riziko, že se mé portfolio propadne o 30% a bude tak 10 let v kuse. Čili pokud nejsem investor, kterému je jedno, co se s těmi penězi bude dít a je ochotný tam nechat ležet desítky nebo i klidně 100 let, měl bych si jako benchmark zvolit dobře namixované, robustní portfolio, které bude performovat nebo udrží hodnotu v každé ekonomické situaci. A oproti němu potom mohu srovnávat výkony svého investičního poradce.